Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u rozbalování boxu Upper Deck Premier 2021-2022. Máme tu dva boxy tohle high-end oblíbeného produktu, nicméně rozbalíme si jenom jeden a ten druhý bude do soutěže. Počkejte si na konec videa, kde vám řeknu k tomu více, takže máte šanci jako odběratel našeho kanálu získat box Upper Deck Premier v hodnotě nějakých 6000 korun. Takže myslím si, že to určitě stojí za to a my se jdeme podívat, co se dá vytáhnout z téhle malé krabičky. Jeden balíček. 6 karet, takhle to tam je, takhle. Balíček je teda tenkej, tak to nevypadá na nějaký mega patch. Uvidíme, tam jedna silná to by měla být, patch by tam měl být, tak uvidíme, jestli budeme mít další dvě memo a podpis. Tak, to máme a začínáme. Pěknou řadovkou, pro nás určitě je to Martin Nečas do 299-145. Takhle vypadají řadové karty, jsou letos takové víc barevné. Pustili od premiéru, šli trochu takové tech variantě, těžko říct, proč ne. Pak máme rookie kartu a to je Kasper Björkqvist. Pittsburghu do 399, takže základní varianta, číslo 108. Tady bychom měli náš rookie patch. A to je Filip Tomasino, 47 z 249. To si myslím, že je slušné, tady můžeme být spokojení. Tady to je sice jenom barva, ale tady nějaký šef tam je, proč mohl být trošičku lepší. Teď máme jersey a na ní je Kyle Makar a jako poslední kartu máme a opravdu v balíčku bylo jenom 5 karet a není tam ten druhý podpis, což za 6000 je prostě tragédie. Co nám to líbí nebo ne, tady ještě teda dokončím. Premier Dual Jersey Erik Karlsson, Brad Barnes, dvojice útočných obránců, kteří už ani jeden v San Jose nepůsobí. A tady aspoň teda krásný Kyle Makar, obyčejná jersey. Vlastně složení toho boxu by mělo být nováček a legenda, nebo jakby veterán, nebo legenda. Jedno RPA, dvě memorabilia karty a jeden podpis. Bohužel ten se nekonal a opět nás a prdek ošidil o podpis, takže budeme muset reklamovat, což je prostě velmi nepříjemné. Tak, ale nenechme si skvělý náladu. Karty se samozřejmě objeví na našem webu absolutecard.cz a budou tam v aukci. A samozřejmě ten Tomasino asi bude za vyšší částku, ale máte šanci získat v aukci a teď k tomu hlavnímu máte šanci získat druhý box premiéru, který pravděpodobně doufejme, že bude správně naplněn a jaký můžete získat, bude to klasická soutěž jako každý měsíc, akorát teď si ji protáhneme až do konce prosince, do konce roku, takže místo vlastně tří boxů za říjen, listopad a prosinec kolem nějakých 2-3 tisíc si dáme jeden pořádný box, který můžete vyhrát. Můžete vlastně se účastnit v jakémkoliv videu až do konce roku. Stačí být odběratelem našeho kanálu, to je důležité, a potom stačí odpovědět na dotaz, který se vám teďka ukáže na obrazovce. Za tohle video získáváte jeden hlas do závěrečného losování, pokud budete odpovídat i na další videa, vaše šance se násobí a získáváte více hlasů do závěrečného losování, které proběhne pravděpodobně v lednu, kdy vybereme vítěze tohohle boxu. To je ode mě vše, já se budu snažit nějak rozdechat to, že nám opět chybí podpis.
ze známého produktu. Mějte se krásně. Ahoj.